Milé dámy, vážení páni, dovoľte, aby som vás privítal v našej archeologickej kaviarni. Tentokrát to bude už predposledný diel pred letnými prázdninami a je nám veľkou cťou privítať kolegu doktora Baláža Komorovciho, riaditeľa Archeologického ústavu Akadémie vied Českej republiky v Brne a zároveň európskeho badateľa na dobu rímsku. Myslím si, že bez nejakého zveličovania so špecializáciou, teda hlavne na markovanské vojny, ktorým bude vlastne venovaná aj veľká časť dnešnej prednášky, čiže naozaj máte výnimočnú príležitosť dozvedieť sa niečo nové o tom, čo sa v 2. storočí dialo v našich zemepisných šírkach a zároveň to bolo istým spôsobom jednou z takých tých najväčších udalostí vôbec, ktorá sa v tom čase riešila v Rímskej ríši, keďže išlo o obrovský konflikt. Takže myslím si, že sa máte na to tešiť a ako už býva tradične, je pre vás pripravené pohostenie v podobe kávičky, bratislavských rohlíčkov, ktoré nám sponzorujú, takže minuli sa, čo je veľmi dobrý signál a zároveň ďakujeme našim priateľom z občianskeho združenia Numismatika Slovensko, ktorí nás už tradične touto pokutinou zásobujú. Takže aby sme to zbytočne nenaťahovali, ako už býva zvykom, po odznení prednášky kolegu bude priestor na vaše otázky, tak myslím, že máte veľkú príležitosť pýtať sa naozaj renomovaného odborníka na zaujímavé veci. Nielen ohľadom filmu Gladiátor, aby sme to odľahčili. Takže ešte raz Baláž srdečne vítam a týmto ti odovzdávam slovo. Děkuju. Děkuju Radovi za uvedení, dámy a pánové. I já bych rád vyslovil potěšení mít tu možnost tady vystoupit. Sám sebe bych takhle pochválnými slovy ani neuvedl a možná mě to teď teprve udělalo trochu nervózním, zda přece jenom dostojím nějakým očekáváním a ty výborné rohlíčky snad vám pomůžou jako překonat případně nějaká hluchá místa. Jak Rado už naznačil, tak já se budu věnovat vlastně zejména tomu tématu období markomanských válek. V podstatě vezmu vás na takový archeologický výlet, to znamená, že ani ne tak úplně vždycky v takové té historické linii, ale spíš jakože po těch krůčcích, jak archeologie dospívá k nějakému ucelenému obrazu o určitém období, přičemž vzhledem k té tradici už jenom této kavárny, tak možná mám některé úvodní slajdy jako zbytečné nebo nadbytečné, protože jste určitě velmi dobře obeznámeni obecně některými aspekty minulosti, takže víte, že to období, kterému já se budu věnovat, je obdobím, kdy vlastně je evropský kontinent tak nějak jako rozdělen na dvě nějaké zásadní části. Jedna ta část je ta, které říkáme Římská říše s jejími provinciemi, tady v sousedství zejména s provincií Panoní, Horní a Norikem. A ta druhá část je ta barbarská, Římané vymysleli, že jim máme říkat germánská, my dokonce podle některých vyjádření některých Římanů i některým těm oblastem říkáme nějakými kmenovými názvy, přičemž a tomu asi ještě se jí dostanu za chvíli. Ty kmenové názvy určitě jako doporučuji vnímat jako s jistou rezervou, spíš jako technické termíny. Z pohledu archeologie samozřejmě je mimořádně zajímavé to období i v tom, že vlastně poměrně úzká dělící linie Dunaje v tomto případě tady v tom našem regionu prakticky rozděluje to území, které ještě donedávna se odvíjelo de facto stejným tempem, a když jste byli třeba někdy na přednášce kolegy Čambala o Laténu, tak tam by asi zásadní rozdíly nevykládal o tom, jak území vypadá jižně od Dunaje, tady třeba v oblasti Vídeňské pánve a severně, tak tady v tomto momentě se to najednou velmi výrazně jako rozdělí a ten obraz archeologický, který vlastně je nějakým specifickým záznamem té minulé reality, je velmi odlišný. Na severu Dunaje vidíme to, čemu bychom klidně mohli říct pravěký typ krajiny, poměrně malými sídlišti s běžnými
pohřebními zvyklostmi, samozřejmě v nich vidíme nějaké hierarchie společenského postavení, zásadně zemědělské komunity, zatímco jižně od té dělicí linie najednou vyrůstají zejména kolem vojenských pevností města, civilní sídla toho urbánního typu, mnohdy s vymoženostmi, které potom až do toho novověku vlastně nevidíme, jako ať už se jedná o kanalizace, veřejné vodovody, ale třeba i funkčně diferencované, typizované stavby, jako jsou divadla, lázně, amfiteátry a podobně. A prakticky jako si můžeme trochu navizualizovat, si představit, jak se na sebe tyto dvě civilizace dívají přes řeku. A je to něco, co je nám dneska možná složitě představitelné. Ti, kteří si pamatují dobu, kdy tady naše území rozdělovala ta železná opona, by si to trochu mohli představit, akorát tenkrát jsme nemohli dojít až tam tak blízko k těm hranicím, abychom viděli hned sousedům, ale možná ten rozdíl bych řekl, že tady v tomto případě je ještě i větší. My se budeme věnovat dneska zejména tomu teritoriu, které označujeme jako markomanské. Jak jsem říkal, my to kmenové označování odvozujeme z některých těch literárních pramenů. Asi tady takový nejtypičtější pro tu starší dobu římskou, nebo nejvíce využívané, téměř možná i jediné, je tady to vyjádření Tacita o tom, že tady sídlí Markomani a Kvádové, on tady sídlí, zmiňuje i třeba Haristy a to dobře názorňuje, jak moc archeologie je v tomhle směru slepá, tak to je zrovna ta entita, kterou neumíme ničím úplně jednoznačně identifikovat. A říká o nich, že jsou to čelo Germánie, otočené k Dunaji. Pak ještě teda o nich říká jako ve dvou lakonických větách i docela zajímavě, že vlastně snášejí i to, když jim někdo mluví do toho, kdo jí vládne, když jim někdo vlastně možná i přímo toho vládce nějakým způsobem jmenuje, tím samozřejmě myslí zejména samotné Římany a o sobě, respektive o Římanech říká, že tu a tam těmto Germánům, Markomanům, Kvádům pomáháme vojensky a častěji penězi. Tady je potřeba zase už jenom to slovo pomáháme dát do uvozovek. Samozřejmě to není žádná charita, není to žádná nezištná pomoc. Ukážu jenom na jednom drobném příkladu nebo na jednom slajdu s pomocí pár nálezů, co můžeme třeba možná chápat jako pomáhání penězi, ale my se dneska budeme zejména věnovat tomu, jak to vypadalo, když Římané pomáhali vojensky. To území, jak říkám, budeme nazývat markomanským sídelním územím, přičemž tady v tomto případě tím markomanským sídelním územím budeme chápat vlastně celé to teritorium západně, severozápadně od Karpatského oblouku, to znamená i tu nejzápadnější část Slovenska nebo Slovenské Pomoraví, Dolní Rakousko severně od Dunaje a Jižní Moravu. Proč to tak děláme, tak to má vlastně de facto jako argumenty, které je velmi obtížné identifikovat v té tehdejší realitě minulosti. My je odvozujeme z nějakých geografických parametrů, to znamená, že je to nějaké území, které má nějakou páteřní strukturu vytvořenou říční sítí, které je vymezené z jihu Dunajem, ale z ostatních částí většinou nějakými pohořími a zdá se, že vlastně ta prostorová hierarchie těch sídlišť umožňuje toto území vnímat jako jeden celek. Podotýkám znovu, že vůbec není jistý, že v každém bodě té mapy v té době si všichni o sobě říkali, že jsou Markomani. Stejně tak jako není jistý, že si tak říkali třeba i ve 4. století, protože my tu zmínku máme od Tacita, respektive ještě máme pak docela dobré zmínky o těch válkách, o kterých dneska budu mluvit, u kterých je zjevná ta hierarchie toho vyprávění, ve kterém ty Markomani skutečně vycházejí do této oblasti, to znamená, že v té době jim Římané tak říkali, ale jak to vypadalo dál, respektive zda tato identita byla vnímána i všemi obyvateli, to samozřejmě nevíme.
To pomáháme vojensky, to myslel samozřejmě Tacitus tím, že máme tady rozmístěno takové množství vojáků, že kdyby tito Germáni, tito Markované měli pocit, že mají hrát příliš autonomní zahraniční politiku a třeba pěstovat nějaké výslovně nepřátelské postoje vůči Římu, tak jsme schopni kdykoliv zasáhnout. Myslím si, že tady toto vojenské, velmocenské chování vůči menším entitám v sousedství známe i z moderních politických a geopolitických situací, takže úplně to ani nemusíme vysvětlit. Ty červené praporky jsou legie, stálá stanoviště římských legií v druhé polovině 2. století, z čehož je vidět, že samozřejmě tento úsek hranic vlastně obrácený k těm Markomanům a Kvádům patří mezi ty úseky, kde je de facto nejsilněji přítomen římský vojenský kontingent. To pomáháme penězi, archeologie překládá vlastně do řeči tady těchto typů předmětů, to znamená, že proudí sem nějaké množství římského zboží, různé kvality, různé hodnoty, u některých je klidně možné si představit, že jsou produkty čiré obchodní výměny, běžných obchodních vztahů a jsou pak samozřejmě mezi nimi předměty, které je možné vnímat jako výslovně jako dary určené nejspíš teda v tomto případě samozřejmě místním germánským nebo markomanským elitám. A dokonce dneska myslím, že podle těch různých antropologických modelů si umíme klidně představit, že vlastně i ten obchod je svým způsobem pomoc těm elitám, protože vlastně to sem proudící zboží nejspíš se na germánském území rozšiřovalo takzvanou tou redistribuční cestou, to znamená, že to zboží obdrželi ty elity, ten jejich okruh, a oni to potom rozdělovali mezi všemi těmi obyvateli, možná podle zásluhovosti, když se zdá u některého typu zboží, jako je třeba římsko-provinciální keramika, jako kdyby byla zhruba ve stejném objemu a ve stejném kvalitativním spektru přítomná prakticky na každém sídlišti, v každé osadě. Já teď jako si dovolím přeskočit nějaký ten vývoj starší, který by nám mohl zabrat poměrně dost času. Navíc tomu si myslím, že zejména slovenská archeologie, ať už východně nebo i západně od Karpat, má výrazněji víc těch zajímavých pramenů, jako jsou pohřebiště Abraham, Sládkovičovo nebo Zohor a podobně, které vysvětlují trochu, jak mohl se ten vývoj odehrávat v prvním století. A rovnou skočím do té druhé poloviny 2. století, kdy vlastně prvně vidíme velmi zřetelně i v archeologickém záznamu a prvně čteme i v literárních pramenech ve větším rozsahu, že se nějakým způsobem ten systém toho sousedství rozpadává, že se narušuje, že nějakým způsobem nefunguje. Ještě ne tak dlouho předtím, než se dostaneme do markovanských válek a Antoninus Pius nechá razit minci, na kterém oznamuje, že Kvádům dá krále, to je ta hražba Rex Quadis Datus, což vlastně určitě nebylo ojedinělý počin, byla to ta pomoc římská, geopolitická v tomto případě. A teď najednou vlastně se ocitáme v situaci, kdy někdy v roce 166 a následně i v následujících letech až do roku 171 útočící germánské skupiny se ocitají na poměrně rozsáhlém území římských provincií. Toto je výřez jenom tady té středoevropské části, že jo, Panonie, Norika, protože to bylo asi to hlavní bojiště nebo hlavní místo, hlavní teritorium, kde operovaly ty germánské útočící skupiny, pronikly až do severní Itálie, ale víme dobře, že k narušení hranic a k útokům došlo i třeba v Dákii nebo dále na západ v Récii. Ta historická kostra, kterou lze odvodit i z literárních pramenů, i z nápisů na mincích zejména, tak vlastně popisuje ten průběh těch válek tady v těchto hlavních 3 bodech, to znamená do roku 171 Řím se dává dohromady z toho překvapení, z toho útoku, zároveň je docela jeho vojenská síla rozrušena pandemií, kterou přivleklo vojsko z východních částí říše a teprve někdy na konci roku 171 se podaří Římanům vytlačit vlastně většinu těch útočících Germánů z těch provinciálních teritorií, z těch provinciálních oblastí.
zápětí přechází do protiofenzivy a v letech 172 až 175 se uskuteční první takzvané germánské tažení Expeditio Germanica Prima, ve kterém pokud to lze ještě věrohodně rekonstruovat podle těch mincovních ražeb, tak prvně se bojuje na markomanském, pak na kvátském a pak na sarmátském území. Až na jaře 175 syrský místodržitel si usmyslí, že nastal čas, aby se ujal císařského trůnu, vyvolá vlastně jakoby pokus o uzurpaci trůnu. Marcus Aurelius musí narychlo pouzavírat mírové dohody s těmi jednotlivými barbarskými kmeny podél těch noricko-panonských hranic. Část vojska je odvedena do Sýrie, tam to povstání je relativně brzy zvládnuto. A v roce 177 už znovu čteme o nějakých germánských útocích, takže zjevně to řešení, které v tom roce 175 se nějak smluvně ukotvilo, nebylo považováno na germánské straně za uspokojivé a uskuteční se zápětí nová expedice Římanů, nová útočná ofenzivní válka Římanů, tomu říkáme Expedicio Germanica Secunda, která trvá do roku 180. Toto jsou takové ty pevné body, kterým asi jako umíme věřit. Občas se může objevit i nějaká snaha nějakou jednotlivost, jednu událost třeba datovat ještě přesněji v jejich rámci, ale už to často je spíš jako interpretace naše, než že bychom to mohli úplně věrohodně doložit daty. Ty války byly skutečně velmi rozsáhlé, samotní Římané to reflektovali i v literárních pramenech, ale i třeba na vyobrazeních, jako je sloup Marca Aurelia, který jako trochu budeme i my dneska využívat, protože je to velmi jako zajímavý a názorný jakýsi komiksový povyprávění těch nemůžeme říct vyprávění událostí, byť občas se objevují i takové představy badatelů, že to je vyloženě lineární vyprávění události. Já si myslím, že to je spíš ilustrace toho, jak v těch válkách, jakým rytmem se odehrávaly ty aktivity, ta stavba tábora, boje, únosy zajatců a tak dále a tak dále. Cassius Dio je asi nejvěrohodnější písemný pramen, který popisuje ty války, psal ne příliš dlouho po skončení markomanských válek. Cassius Dio zmiňuje, že někdy v té závěrečné fázi tady bylo až 20 000 vojáků na území Markomanů i 20 000 na území Kládů a my se podíváme dneska nejenom na to území Markomanů a na tom území Markomanů si myslím, že dokonce i ty archeologické objevy nebo ta archeologická data docela jako mu dávají za pravdu, že to je poměrně relevantní číslo o počtu vojáků. Tady toto ještě jednou tu dělící linii, to neznamená, že já, když se dneska nebudu věnovat kvátskému území, že tam by nebyly stopy římského vojska z období markomanských válek, nebudu se jim věnovat protože zaprvé jim už jednak zdaleka tolik nerozumím, nejsou to objekty, které by byly předmětem mých vlastních výzkumů nebo výzkumů mého týmu a navíc je to skutečně odlišné operační území. To je jenom, když se podíváte na ty dvě části a jenom letmo se podíváte na ty trojúhelníky, které budou ty body, ty stopy toho římského vojska, kde dovedeme vyloženě lokalizovat nějaké opěrné body nebo tábory římské armády, tak je vidět, že je to skutečně jiný typ operačního území, evidentně i jiný typ vedení válek ze strany Římanů, jiné způsoby pronikání na to území, možná i jiná forma kontroly místního obyvatelstva. Na tom markomanském území v současné době zcela evidentně a bezpečně dovedeme opěrné body římského vojska identifikovat na 18 lokalitách, přičemž počet těch táborů, které dokážeme rozlišit, je nejméně 25. Za chvíli vám ukážu ty příklady těch vícečetných výskytů táborů na konkrétních lokalitách, pak pochopíte, proč není ten počet shodný s počtem lokalit. Co se týká povahy těch objektů, které archeologie zkoumá primárně z toho období markomanských válek, tak samozřejmě se jedná
o tábory, o polní tábory, o krátkodobé tábory. Dříve se neúplně šťastně užívali výraz pochodové tábory, maršlágry, krásným slovanským výrazem, což vlastně úplně už dneska nepoužíváme, už jenom z tohoto důvodu, jak ukážu v zápětí, to nejsou tábory, které vznikaly tak, že někdo se od někud přesouvá a než se vyspí do druhého dne, tak tam zanechá po sobě tábor. Sice Římané o sobě tvrdili, že toto dělají, že to je součást praxe jejich vojska, ale to vysoce pravděpodobně bylo spíš takové to vykolinkování toho místa, kde se má přespat, než že by to byly vyložené stavební aktivity, které by nechaly takové stopy v zemi, že by to dneska archeologie dovedla rozlišit. Ty tábory toho typu, které my budeme dneska ukazovat většinově, jsou jinak zachyceny i na sloupu Marka Aurelia. Tady je právě krásný příklad takového toho schematického znázornění příkopů a valů, fortifikace tábora, ve kterém stojí stany. To je perfektní, že tam to sloup Marka Aurelia ukazuje. Neštěstím toho je, že pokud tam zbyly vevnitř stany, nebo sem tam nějaké lehké dřevěné konstrukce, tak dneska tam archeologové velmi obtížně něco nacházejí. Takže my, pokud něco nacházíme, tak nacházíme zejména vlastně rozsahy, obvody těch táborů, to znamená linie příkopů, místa bran. Za chvíli ukážu, že už se teď trochu daří i občas identifikovat nějaký objekt uvnitř, ale to není samozřejmě tento, myslím, neolitický dům, to je jenom náhoda, že zrovna v táboře v závodě už někdo postavili něco o dost dříve. Ten jenom má znázorňovat ten snímek, že vlastně jedna z těch metod archeologie tady v tomto případě je geofyzikální měření. Na počátku zejména objevování táboru stálo to letecké snímkování. To ku podivu dneska už trochu ustupuje, jednak kvůli nákladovosti, jednak kvůli tomu, že asi velká část těch polí, která by mohla být takhle z velké výšky těch letadel nasnímkována, je už jako byla dříve nasnímkována, dneska jsou volně k dispozici, že jo, ortofotografické snímky na Google mapách a podobných serverech, takže vlastně trochu nám to šetří čas, naopak ale díky dronům a poměrně snadné dostupnosti dronů umíme pak případně nějaké menší polohy ověřovat z výšky i ve vlastní režii, aniž bychom museli si sedat do těch hrozných malých letadel. Ty tábory jsou často velmi rozsáhlé, já vám za chvíli budu ukazovat jejich plošné rozsahy, jsou pro nás důležité z hlediska toho, abychom chápali, co, jako, nebo abychom mohli odvozovat z toho nějaké informace o tom, jaký velký počet vojáků, kde se mohl umístit, a to pak nám může i něco vypovídat o jejich záměrech na tom daném místě. Zároveň to znamená, že ty tábory, i kdybychom chtěli a žili 1000 let, tak je nikdy neprokopeme. Ani nemá smysl, právě jako, že když tam nebyla ta zástava, to znamená, že my ty výzkumy děláme ve velmi limitovaném rozsahu, spíš se zaměřujeme na to, abychom si ověřili tvarem a výplní těch příkopů skutečnou římskost té které linie. Ne vždycky je to takhle krásně evidentní nároží s evidentním typem nebo typickou formou brány, aby mohlo být hned řečeno, že to je skutečně římský objekt, a snažíme se případně z těch malých sondáží ještě získat nějaká data, která by nám mohla něco přesnějšího říct k tomu místu. Toto není ten typ archeologie, ve kterém se plošně odkrývají půdorysy velkých staveb a podobně. Co se týká vlastně teď trošku takové té výpravy těch Římanů, někde z toho prostoru, řekněme, soutoku Moravy a Dunaje, předpokladatelně asi s opěrným bodem v oblasti Carnunta, kde nejspíš došlo k nějaké prvotní koncentraci toho expedičního vojska, tak můžeme trochu jít po té mapě, nebudeme úplně každý tábor jednotlivě představovat, ale můžeme se na to podívat aspoň letmo, jak mohla ta armáda postupovat. Předpokládáme v současné době, že prvním takovým velkým táborem, kde se soustředilo celé expediční vojsko severně od Dunaje, byl tábor v Engelharstetten, to je vlastně na dohled od Děvína na rakouské straně, kde byla upevněna plocha 48 hektarů, je to vlastně
plošně největší tábor, jenom pro porovnání, legionářský tábor na římskoprovinciálním území je možný realizovat v rozsahu 15, 17, když je to 20 hektarový, tak často už to bývá tábor pro 2 legie, samozřejmě stálý tábor na římském území nabízí větší luxus pro velitele, větší plochu, řekněme, pro nějaké typy objektů, které v tom polním opevnění nemusí být přítomny. Zas na druhé straně v tom polním opevnění muselo být uvnitř toho upevnění ten doprovod, včetně možná i zvířat, těch, co se toho služebnictva, co se o to staralo, pravděpodobně i nějakých řemeslníků, které bychom na provinciálním území nenašli uvnitř tábora, takže to nejde tak říct, že když má u nás tábor 47 hektarů, že tam je hned 5 legií automaticky umístěných. Byť by se teoreticky tam vejít mohli. Ale určitě to je plocha, která těch 20 000 lidí klidně mohla jako na poměr na krátkou dobu, ale mohla pojmout. V nedávné době rakouští kolegové objevili další tábor pár kilometrů severně od Engelharstedtu v Baumgartenu, což je vlastně zhruba na úrovni Stupavy, na opačné straně řeky. Tady asi jako na tom dolním toku Moravy taková ta párovost nějakým způsobem mohla fungovat skutečně u vícero poloh. My tam někde máme jenom žluté tečky, protože ta mapa zobrazuje trojúhelníky pouze ty, kde už skutečně bezpečně byl doložen tábor, fortifikace tábora, ale ty žluté jsou ty indicie, které naznačují, že tam taky nějaký římský vojenský objekt mohl být. Já bych vůbec nevyloučil vojenskou roli Stupavy v době markovanských válek a klidně si umím představit, že vlastně nějaká ta párová propojenost s těmi objekty v Baumgartenu existovala, stejně tak jako v případě Stilfried, Suchohrad, které nezobrazujeme v tuto chvíli jako ověřené tábory, byť od tam máme spousty nálezů, které evidentně svědčí o tom, že tam ten od jak živa fungující brod využívalo i nějakým způsobem vojsko střežilo. První takový jako tábor na té slovenské straně, řekněme, který zapadá do té kategorie těch našich takzvaných krátkodobých táborů, je Závod, který je velmi specifický, který jsme měli možnost díky spolupráci s Archeologickým ústavem SAV v Nitře společně i trochu zkoumat, kde jsme provedli geofyzikální měření, které ukázalo, že ten tábor najednou trošku vypadává nám z té velikostní kategorie těch, co jsme viděli, že jo, když Engelharstedt to bylo 47 hektarů, teď tady máme najednou 4, tak je jasný, že se nemohlo posunout celé to osazenstvo z Engelharstedtu sem, protože to prostě z kapacitních důvodů nejde. Zároveň ten tábor trochu předvádí i neúplně standardní tvar, ale to by ještě jako možná i jako šlo pochopit, ale má velmi zajímavé brány. Tam je potřeba vědět, že zástavba římského tábora, ať už na římském území nebo i na tom nepřátelském území, je podle předem daného schématu, a to schéma je vymyšleno proto, aby to množství lidí v případě potřeby se dokázalo poměrně rychle dostat a spořádaně na to místo, kam se mělo dostat. Ať už třeba ven z tábora, nebo tam, kde se fasovalo jídlo, nebo prostě tam, kde se plnily nějaké jiné taktické úkoly. To rozložení i té vnitřní zástavby a i těch bran reflektovalo právě i tu hierarchii té jednotky, nebo toho kontingentu, které v tom táboře bylo umístěno. Přičemž tady vlastně vidíme jednu bránu na západní straně, na ostatních stranách žádný jednoznačně doložitelné brány nejsou, až tady na té severní straně jsou vidět taková menší přerušení. My jsme tam prováděli u jedné z nich i výzkum a ono to jsou opravdu branky, spíš než brány. To znamená, že takové přerušení toho příkopu v šíři 3,5 až 4 metrů, ve kterých jsou stopy kůlové konstrukce, takže byla tam nějaká brána tam byla, nebo nějaký vrata, nebo něco takového. A co ještě důležité v té souvislosti je, že ta strana se nachází vlastně nad tehdejším říčním korytem. Tady je to na tom lidarovém snímku krásně vidět, že to tmavě zelené, to je vlastně zanesené koryto řeky. To znamená, že ta
Tento tábor zcela evidentně je už přímo propojen nějakým způsobem s tím říčním korytem. Já pak tomu jako ještě se dostanu v detailech, ale určitě tady můžeme říct, že, že naše interpretace je dneska taková, že to není tábor pro bojový kontingent, ale pro nějaké jednotky, které něco dělají s tou řekou, nebo teda s těmi, kteří potom se třeba přesouvají po té řece. Nepodobná situace je i v táboře Bernhardtal, což už je vlastně lehce nad soutokem Dyje a Moravy, a kde je bohužel nepříliš dobře znám jeden starší tábor maličký, přímo u řeky, a teď nedávné době se objevil ještě jeden tábor v té kategorii zhruba těch 10 hektarů. První tábor na dnešním území České republiky je Břeclav, nebo Charvatská Nová Ves, to je dneska městská část Břeclavy, který je teda veliký tábor, to znamená, že je nějakým způsobem synchronizovatelný s tou velikostí, co jsme viděli v Engelharstedtenu, a je samozřejmě taky podle těch lidar snímků zřetelné, že je velmi výrazně zase napojen na tok řeky. To, že teď tady vidíte tu řeku zde, tak to jsou lidarové snímky dneska, že to je to dnešní funkční koryto, ale všechny tady ty zářezy ukazují krásně ta zanesená dřívější koryta. Ta řeka určitě poměrně intenzivně měnila, kde bylo hlavní koryto, kde bylo vedlejší koryto a podobně. A ten tábor je skutečně umístěn tak, že je vlastně nad hranicí té takzvané stoleté vody. To znamená, že je to vlastně taková ta první terasa, u které už nehrozí, že jarní záplava hned spláchne to opevnění. Ten tábor byl znám delší dobu z leteckých snímků, pak se to podařilo pomocí geofyzikálního měření, které se zaměřilo zejména na obvod, tam, kde to dostupné je a není pod dnešní zástavbou, jako upřesnit ten jeho tvar. A to je vlastně ten tábor, který tady na tom celém území ukazuje nejvíc to, co odpovídá takovým těm příručkovým podobám římských táborů. To znamená, že zhruba 1/3 délky je 2:3 jsou strany, zhruba ve třetinách délky těch delších stran jsou brány, respektive uprostřed těch kratších stran. Ty brány jsou brány typu titulum, který ještě za chvilku ukážu i na dalším snímku. Tady je vlastně vizualizace toho, jak takový titulum, to znamená to, co jsme mohli vidět na tom předchozím snímku, jenom v té podobě tady té přerušené a předsunuté linie, jak takový mohl vypadat v realitě, a dokonce to vyobrazuje i sloup Marca Aurelia, že takový ty brány, samozřejmě zase sloup Marca Aurelia jako sochařské dílo, trochu schematicky. Ten tábor jsme začali před asi 10 lety nejintenzivněji zkoumat a nejdetálněji na tom našem území, a už je na geofyzikálních měřeních i na nějakých z dronů pořízených snímcích bylo vidět, že tady od té severní strany vybíhá zhruba ve 2/3 délky té strany další linie, která odpovídá tomu, jak vypadají římské příkopy, včetně obdobného typu brány, jako jsme viděli předtím, toho takzvaného titula. Na základě potom všech těch dat, které jsme dali dohromady, jsme dospěli k tomu, že vlastně tady došlo k situaci, že ten původní velký 40 hektarový tábor byl v nějakém momentě zmenšen na plochu zhruba 10,5 hektarů. Přičemž vlastně samozřejmě u té strany, respektive pravděpodobně u obou těch nově vybudovaných, vykopaných příkopů a navršených valů musel být nové brány, proto vlastně ta brána je uvnitř toho starého tábora, a ty ostatní brány využívaly ty brány, které už měl ten větší tábor. Tady vlastně ty příkopy, tady nejsou žádné překryvy příkopů, ale využívá se to nároží toho původního tábora. Takže to znamená, že tam se muselo odehrát nějaký typ rozhodnutí, kdy někdo řekl, část posádky tábor opouští, část tady zůstává, ta menší část nemůže tady se nacházet 40 hektarech, oni by se báli, že jo, stáli by od sebe 10-15 metrů každý voják, takže je potřeba to trochu zmenšit, že jo, ta opevněná plocha musí nějak racionálně odpovídat počtu těch lidí vevnitř, takže to zmenšili na zhruba těch 10 hektarů, a
asi pravděpodobně dostali nějaký úkol, že jo? Prostě pokud to vojsko postupuje do toho nepřátelského území a má nějaký počet vyžadující 40 hektarů a najednou stačí jenom čtvrtina, tak asi pravděpodobně tam dostali nějaký úkol. Není to úplně ojediněný u těchto krátkodobých táborů, tady vidíme pár příkladů z Velké Británie, kde krátkodobé tábory jsou velmi početně zjišťovány díky tomu, že se tam téměř neorá, že jo? Takže se výborně snímkují z letadla ty růstové příznaky a vidíte, že i tam byl víckrát doložen ten způsob zmenšení toho původního tábora. My jsme potom terénní výzkum my i dělali v takových těch malých sondážích i na tom opevnění toho menšího tábora, aby jsme si ujistili, že skutečně se jedná o římský příkop. Měli jsme to štěstí, že v té 2metrové sondě dobra někdo zahodil botu, když jak Římanů, takže nebo takový ten vojenský sandál pobytý ze spodu těmi cvočky, takže když jsme vyzvedli ten blok líny a ukecali jsme v nemocnici u svaté Anny v Brně, aby nám to vzali do CT, tak to krásně i jako vykreslilo tu polovinu té podrážky té boty. A zároveň jsme tady poprvé v Charvatské Nové Vsi i si všimli, že na geofyzice se rýsují takové ne zcela pravidelně od sebe vzdálené, ale docela si podobné anomálie, vždycky tak zhruba 6 metrů dovnitř do tábora podél toho příkopu. Takže jsme si první jeden ji prozkoumali jako v terénu přímo v té sondě a ukázalo se, že se jedná o potravinářskou pec. A pak jsme se tam vrátili k těm výsledkům geofyziky i z ostatních částí toho samotného tábora a zjistili jsme, že těch potravinářských pecí je hromada. V podstatě de facto téměř kolem celého obvodu, samozřejmě s výjimkou místa Bran, že kde asi nebylo přípustné, aby si připravovali to jídlo, ale v těch ostatních místech ano. A to známe i z toho provinciálního území. Často bývá, že tady ty pyrotechnické objekty, pyrotechnologická zařízení bývají někde, kde nemůže snadno chytit nic kolem. Že jo? Takže u toho, že jo, na vnitřní straně toho příkopu byl valový násep, to znamená to, co se tam navršilo jako hradba, a na vnitřní straně hradby zřejmě se nacházely tady tyto potravinářské pece. To jsme pak jako zjistili, že prakticky u všech možných táborů, kde jsme měli možnost provádět to geofyzikální měření, identifikujeme obdobně strukturované řady těch pecí, tak jsme pár jich jako prozkoumali i v terénu, tam, kde nám to buď majitelé umožnili, nebo kde to dávalo trochu smysl. Jednak jsme z toho nazbírali poměrně zajímavá data pro radiokarbonové datování, pro takzvané C14 data a docela i zajímavé archeobotanické výsledky, které ukazovaly, že v těch pecích se připracovaly různé obiloviny, obilné placky a podobně. Dokonce v některých případech jsou tam i takové zuhelnatělé zbytky nějaké organické hmoty, kterou ty botanici nám jako interpretují jako možná nějaké ty placky, takové ty, nechci říct pizza, protože to by bylo laciný for, ale v podstatě nějaký takový ty placky, který zřejmě v těch pecích ty vojáci připravovali. V Charvatské Nové Vsi se si všimli taky při tom velmi omezeném rozsahu terénního výzkumu ještě jednoho zajímavého jevu, že vizuálně jsme identifikovali ve výplni příkopu, toto je vlastně řez tím příkopem, toto je vlastně reálně původně ten tvar toho příkopu a to jsou sedimenty, které do toho příkopu spadly až po opuštění toho objektu. A všimli, že zcela pravidelně to bývá u těch táborů tak, že se poměrně dobře dá identifikovat, kde je vnitřní strana, protože z té vnitřní strany se do toho příkopu vždycky sesunul ten valový násep, ta hradba. A tady jsme si prvně všimli, že jsou tady takové kompaktní hliněné boky, které odpovídají tomu, co známe už z lokality Hradisko u Mušova, o ní ještě budu mluvit, ale to už je déle zkoumaná lokalita, a kde to umíme identifikovat jako nepálené cihly. Koťáry, vepřovice, nevím, víc etnografických výrazů neznám, říkáme tomu nepálené cihly, prakticky je to poměrně solidní stavební materiál. Tady jsou příklady toho, jak to vypadá na tom Hradisku Mušová, kde je to taky vždycky jako identifikovatelné v té výplni toho příkopu, to znamená vždycky v té poloze, kde to původně nestálo, ale kam ty hradby spadly po opuštění.
A my jsme udělali s kolegyní, která se zaměřuje na takzvané malakologické výzkumy, na identifikaci typů měkkýšů v těch terénech, tak jsme udělali takový pokus, že jsme si rozplavili ty nepálené cihly a my jsme vždycky rozplavovali jednotlivé sedimenty, sbírali jsme ty měkkýše z toho. Měkkýše jsou zajímavé, protože žijou de facto na metru čtvereční, takže jsou vázaný velmi silně na ten typ podnebí, na ten typ krajinného prostředí, na jeden typ nemigrují. Není to tak, že první rok života jsou v horách a pak se sjedou někam do nížin. Jo? Prostě pořád jsou na jednom místě. Na drtivé většině lokalit, v drtivé většině těch sedimentů na těch římských táborech jsou typy, které jsou vázané na ty takzvané otevřené biotopové druhy, to jsou vlastně odlesněné plochy, takové ty stepní plochy. Logicky, že Římané museli vykácet obrovský prostor, nebo už to třeba i bylo částečně odlesněný, tam, kde ty tábory postavili. A jediná je výjimka, jsou sedimenty, které jsme vizuálně identifikovali jako nepálené cihly, ve kterých jsou přítomny téměř výhradně vodní druhy tady těch měkkýšů. To znamená, že ta hlína musela být vzítá někde jinde. Někde v nějakých takových močálovitých, bažinatých terénech, což se u nepálených cihel doporučuje, protože že nepálené cihly jsou technologicky náročný materiál, který je potřeba vydusat a je potřeba, aby byly kompaktní, aby drželi dohromady a pak se na slunci suší. A proto jsou samozřejmě ty bažinatější, ty vlhčí půdy výrazně vhodnější, takže je evidentní, že při stavbě těchto takzvaných polních táborů část vojenské jednotky musela někam jinam. Ty řeky nebyly příliš daleko, takže to nebylo tak, že museli úplně do cizí země, ale přece jenom musela někam jinam a tam museli vytěžit ten materiál, museli to vydusat do těch forem a museli to nějakou dobu sušit. Vlastně v tom se ty nepálené cihly se od pálených liší jenom tím, že tam není ten oheň. Jo? Jinak prakticky je to identický stavební postup. Toto je jako dost pracný. Já jsem sám to nikdy nezkoušel, ale myslím si, že dříve by možná v některých oblastech vašich nebo našich venkovských by ještě i dosvědčili dnes, že je to dost pracný toto vyrobit. A teď, když to spočítáte jenom u toho tábora v Charvatské Nové Vsi, na té délce hradeb 2,5 kilometru, tak vám víte, že to bylo tak 100 000 cihel. To znamená, že tam musela být ohromná vojenská jednotka vyčleněná, která prakticky jenom natěžila tu hlínu, vydusala, vysušila a to celé tam postavila. A proto to je vlastně jeden z těch důvodů, proč jsem hned v úvodu říkal, tomu nemůžeme říkat pochodové tábory, protože toto žádný jenom trochu racionálně uvažující velitel nevydá jako pokyn tohle udělat, pokud ví, že za 2 dny od tam odejdou. To za tu dobu ani nenatěží tu hlínu. Takže je evidentní, že ty tábory byly koncipovány tak, aby nějakou dobu tam skutečně ty hradby sloužily a ta vojenská jednotka tam na tom daném místě mohla setrvat. To ještě pořád není samozřejmě stavba kamenného tábora, nicméně ten stavební koncept musel být v řadě měsíců, možná i roku. A když si vzpomenete na ten časový rámec, co jsme ukazovali na začátku pro ty markovanské války, tak vlastně jako ani nelze očekávat, že bychom tady něco trvanlivějšího nutně museli nacházet. Teď se tam posuneme ještě od Charvatské Nové Vsi dál, zhruba ve vzdálenosti dvoudenního pochodu se ocitáme v tom regionu, který považujeme v té druhé polovině 2. století za centrum germánského osídlení. To je vlastně ten zhruba střední tok Dyje v oblasti Mušova, oblasti dnešních novomlýnských nádrží. První tábor, nebo nejstarší tábory, které od tam známe, jsou v poloze Mušov na Pískách, na jižním břehu. Ty tábory byly vlastně i první, které se na území
České republiky, kdy objevili někdy hned začátkem 90. let. Tenkrát se předpokládalo, že jsou tam dva takové malé tábory a jeden velký tábor, do kterého je nějakým způsobem zvláštním kreslen, nebo který se překrývá s nějakým o něco menším táborem. My jsme pak tady dokázali udělat docela velké plochy jako toho geofyzikálního měření. Já vám teď v relativní rychlosti ukážu, jak na základě těch geofyzikálních měření se vlastně celý ten půdorys, celá ta mapa se překreslila. Tady se ukázalo, že největší tábor je tady tento, budeme je označovat vždycky číslo 1, vlastně v této struktuře, a pak písmena 1 o velikosti 41,3 hektarů. To je vlastně velikost, jako kdyby se sem z Chorvatské Nové Vsi všichni přesunuli. Asi se tomu tak nestalo, jak jsem ukazoval při tom zmenšení té Chorvatské Nové Vsi, nicméně opět je to tábor pojímající de facto téměř celý nějaký expediční kontingent. Ten tábor byl v nějakém momentě zmenšen tak, že se tato strana posunula o zhruba 60 metrů, zmenšilo se to na 37,5 hektarů, přičemž ale tenhle stavební záměr jednak využívá samozřejmě ty tři strany stejné, posouvala se jenom tenhle front opevnění, má to bránu standardní římskou, nicméně nebyl asi nějakým způsobem dotažen, protože tady na té severní straně to opevnění nedoléhá až k okraji. V zápětí, a teď to zápětí nemá žádnou časovou definici, nevím přesně za jak dlouho, ale v následujícím kroku byl ten tábor zmenšen zhruba na polovinu té původní velikosti. Pořád využívá jednu a té stejnou stranu jako ty ostatní, jako ty větší, ty tři už jsou nové, přičemž v této stavební fázi se najednou objevuje i jiný typ brány, než je tady to takzvaný titulum, který jsem ukazoval, a je to brána typu klavikula, což je vlastně brána, kdy ten příkop není jenom přerušen, ale je vlastně to čelo toho příkopu zataženo dovnitř do toho areálu, vytváří to tam jako takový koridor, kterým se pak museli vstupovat jako ať už útočníci nebo i ty domácí dovnitř do toho tábora. Ale toto není úplně poslední fáze. Já jenom jako odskočím, že ukážu, že ta klavikula je velmi vzácný typ brány, to běžně jsme dříve neznali v markovářských válkách tady v tomto území. V současné době to známe na 3 místech. Když jsem dělal tuto mapu, tak jsme znali na 2, jednak na Mušově a jednak u tábora Lander Tája v Dolním Rakousku, ale na Dii, zhruba 30 km západně od Mušova, u jednoho velikého tábora. Poté, když přestal fungovat ten tábor, ten 20 hektarový s těmi klavikulami, tak došlo ještě jednou k tomu zmenšení do toho nároží. A to zmenšení zhruba na těch 8 hektarů, přičemž nadále se využívá jedna a tatáž strana opevnění na západě, jenom nové jsou tady tyto dvě a tato vlastně bere opevnění z toho tábora s tou klavikulou toho 20 hektarového. To znamená, že tady je nějaký archeologický záznam řetězce rozhodnutí, při kterém evidentně se zmenšuje posádka, evidentně je potřeba upravit k tomu velikost té opevněné plochy a aby to nebylo pro nás tak úplně snadno uchopitelný, tak je v tom jeden iracionální prvek. U jednoho kroku se najednou uplatňují jiné formy bran, než u těch všech předchozích i u toho následujícího. To bohužel neumím vysvětlit. Je možný, že v tu dobu tam byl velitel, který měl svůj manýr takového toho typu, že měl rád jenom tyto brány. Jo? To vlastně nemusí být úplně nutně nějaký zásadně racionální vysvětlení. Ještě se tady na Pískách nachází jeden tábor, který se označuje číslem 2. Ten byl znám už i dříve z leteckých snímků, je krásně vidět i na geofyzikálním měření. Jeho zajímavostí je, že na té straně, kde jsou dneska kde je plocha vodních nádrží Nové Mlýny, tak není možné identifikovat opevnění. Neříkám, že tam nutně nebylo, ale není to možné identifikovat. Novým prvkem, co přinesla geofyzikální prospekce, je, že takový ten druhý malý tábor, který se dříve předpokládá, ten neexistuje, nicméně místo toho se tady našla taková dlouhá linie, která vyznačuje charakteristiky taky římských příkopů, která ale není tábor. To je očividný, že má takovou
specifickou podobu a proto hledáme zatím v tuto chvíli odpovídající paralelu v jedné dlouhé příkopovité linii severozápadně od Hradiska u Mušova na opačném břehu řeky, a to je příkop, který má délku přes 3 kilometry, který vymezuje obrovskou plochu v okolí toho Hradiska u Mušova a nejde vyloučit, že obdobným nějakým defenzivním prvkem chránícím tady z této strany vlastně tady to nejužší místo toho území, kde ta řeka vlastně různě variuje svoje koryto, tak chránilo i z této strany. V momentě, kdy už ty dva velké tábory nebyly funkční, protože ten příkop je veden přes ně. Vlastně ty tábory, které jsou tady v okolí toho Mušova, všechny jako se dají vyložit jako určité prvky okupace a obrany vlastně toho centrálního jádra toho germánského sídelního území, respektive tady tohoto mikroregionu. Teď jsme ukazovali lokalitu Mušov na Pískách, máme tady tábor ještě v obci Ivaň a v obci Drnholec, přičemž u Ivaně, stejně jako u Mušova, se zdá, že zřejmě bránili nějaký ten brod, který mohl vést tady do toho prostoru, kde je to Hradisko u Mušova, zatímco u toho Drnholce to asi mohl být tábor, který střežil vlastně tu suchozemskou cestu, cestu na severním břehu, kdy je od západu k Mušovu. Toto jsou ukázky polohy a zhruba odhadovaného rozsahu tábora v Ivani. Ivaňský tábor byl kdysi v 90. letech mými předchůdci v jedné části velkoproště zkoumán. Ten teda trošku jako ten výzkum relativizoval to, co jsem vám říkal na začátku, že to nemá smysl zkoumat, protože tady se ukázalo, že jsou tady stopy dřevěné konstrukce brány, takže občas nějaké konstrukce v těch objektech jsou a když je tam dřevěná konstrukce brány, tak je to obdobný argument, jako jsou ty nepálené cihly. Opět to nestavil někdo na týden. Že jo, to prostě opět bylo koncipováno tak, aby ta posádka tam mohla se trvat poměrně solidní dobu. Toto je u nás nejnověji objevený tábor v Drnholci, na který nás přivedli vlastně povrchové nálezy občanských spolupracovníků, nějaké kovové předměty, které patřily k výzbroji vojáků. Na základě toho jsme pak tam začali dělat geofyziku a podobně. Pak jsme dokázali identifikovat i zhruba tu plochu toho tábora. Teď se dostáváme k Hradisku Mušova, což vlastně bylo to, co ta lokalita, kterou obklopují tyto tábory. Nechával jsem to samostatně protože ta lokalita je specifická. Není to stejná kategorie, jakou jsme viděli předtím. Jednak je to teda tak trochu jako naše česká nebo moravská, římská kulturní památka, a teď nemyslím ani tak ve smyslu statusu ze zákona, ale tam v tom slova smyslu, že to je vlastně naše jediná taková římská lokalita, která je všeobecně povědomí a známá. Tu lokalitu vlastně známe už z dob první republiky a finančně ty výzkumy podpořil Tomáš Garrigue Masaryk, který jako podporoval jako různé archeologické odkryvy, dokonce se zdá, že na rozdíl od dnešních politiků za to ani nic nechtěl. V každém případě dokonce ten výzkum v roce 1928 i osobně navštívil, co to je archeolog Anton Knirsch, který tam ty archeologické výzkumy tehdy prováděl. On odkryl takovýhle dva půdorysy, které dneska můžeme interpretovat jako jakýsi ubytovací komplex, ve kterém je přítomná budova lázní, malinkých lázní, určitě ne lázní, ve kterých by se koupala vojenská jednotka. Ty lázně mají délku zhruba 22 metrů, plus asi nejspíš nějaká dřevěná šatna, nějaké takzvané apoditerium a jednu nějakou obytou budovu zhruba tohoto půdorysu. V těchto jediných dvou budovách je prokazatelné i využívání. Ony ty budovy nebyly zděny, byly hrázděné, ale jejich podpodlažní struktury byly z cihel, tak jak si můžete tady prohlídnout v expozici, to znamená to podpodlažní topení a ty střešní krytiny byly z páleného materiálu a nesou prakticky výhradně výrobní razidlo 10. legie, která v té době stanovala
ve Vídni, dokonce na základě těch různých přírodovědných analýz to lze i dobře doložit, že byly vyrobeny v té cihelně ve čtvrti Hernals a skutečně i ve Vídni patří k tomu stavebnímu horizontu, který se datuje do druhé poloviny 2. století, to znamená do období markovanských válek. Ta budova byla... Ta budova byla odkryta tady v těch nejvyšších místech toho návrší, nicméně, jak vidíte tady na těchto mapách, ta lokalita skutečně jakoby má ještě spousty tajemství, spousty neprozkoumanosti a zároveň má i jako velmi zvláštní a velmi specifický tvar i rozsah. Ty žluté plochy jsou vlastně plochy prozkoumených stavebních objektů, červené linie jsou různé linie upevnění. Dneska předpokládáme, že se ty opevňovací i stavební struktury koncentrovaly zejména tady v takové specifické ploše přes 30 hektarů, přičemž ale říkám, toto je schematické a vůbec i jako to, co jak dneska jakoby umíme takhle pro veřejnost představit, co tam víme, je velmi schematické a určitě v současné době je naším hlavním výzkumným záměrem toto nějakým způsobem upřesnit, protože asi pravděpodobně takhle ten objekt v jednom momentě nevypadal. Nicméně známe tady nějaké brány, známe tady nějaké objekty, vnitřní zástavby, předpokládáme na určitém místě, že mohl fungovat i něco jako přístav. Ta opevnění jsou velmi mohutná, která zatím byla zkoumána v kterékoliv části. Všechny ty linie, které jsem tam měl červeně, jsou římské linie římských opevnění, takže očividně jich je mnohem víc, než by bylo potřeba na jeden opevněný objekt. Tam buď dochází k nějakým zvětšování, zmenšování ploch, ale pravděpodobně i k předkryvu nějakých starších, mladších stavebních fází. V některých místech jsou ty příkopy až 3,5-4 metry hluboké, ty brány jsou jako běžné kůlové konstrukce takového typu, které v prvních 2 stoletích našeho letopočtu se objevovat v takových táborech mohou. Některé části z vnitřní zástavby jsou velmi charakteristické pro vojenské prostředí. To není to, co jsem ukazoval v případě těch gnírsem odkrytých budov toho Manzia nebo toho ubytovacího komplexu, ale je to případ třeba tady toho objektu, toho takzvaného valetudinaria, vojenské nemocnice, který byl zkoumán v rámci záchranného výzkumu. Toto je pohled z letadla. Ta stavba má na délku 70 metrů, na šířku 40 metrů. Je to určitě největší u nás zatím odkrytá pravěká stavba u nás, teď myslím v České republice. Bohužel velmi výrazně poškozená už někdy v 70. 80. letech, takže bylo možné odkrývat opravdu jenom spodní části těch základových žlabů. K 90. začátkem 0. let jsme zkoumali na svahu, to východním svahu toho kopce, takový terasovitě upravený okrsek, kde se nacházely velmi triviální dřevěné domky, ve kterých určitě fungovaly nějaké kovo zpracovávající dílny. Našli jsme tam spousty kovového odpadu, olova, strusek a podobně, přičemž tady je potřeba zase upozornit na to, že to jsou objekty, které do vojenského tábora nepatří, které zcela určitě tam mohli přinést nebo postavit a i ty činnosti tam vykonávat nějaký řemeslný personál, řemeslníci přicházející s tím římským vojskem. Ty objekty určitě nejsou germánský, ani v tom nejsou žádné germánské nálezy, dokonce je tam největší množství římských nálezů, ale je to něco, co prostě do té opevněné plochy bylo vtaženo římskými vojsky. Jinak, co se týká nálezového materiálu, já to trošku jenom takhle narychlo přeskáču. De facto je to vojenský typ jako nálezového souboru, jednotlivé typy pancířů. Viděli jste kroužkový, to jsou fragmenty lamelového pancíře, ukázky takových těch náprsních destiček ze šupinových pancířů, i velké, i menší kusy železných, bronzových, pocínovaných, šupinových
pancířů fragmenty přilep. Toto není náš nález, to jenom ilustruje, čemu sloužily tady tyto fragmenty, které se nalezly na Mušově. Toto jsou další příklady fragmentů přilep. V jednom příkopu se nalezly 2 kompletně dokované železné náholenice, obě určené na levou nohu, trochu rozdílné velké. Toto je hodně vzácný nález těch celkově dokovaných železných náholenic. By se napočítali, myslím, tak 4, včetně těchto z celé římské říše. Jsou tam fragmenty mečů, které velmi dobře ilustrující v podstatě výstroj a výzbroj druhé poloviny 2. století, ať už legionářů, nebo třeba i nějakých těch pomocných jednotek, lučišníků a podobně, ty se využívaly poměrně hojně, stejně tak jako součástí výstroje a výzbroje. To by asi bylo teď na samostatnou přednášku trochu rozebrat i jako tu materiální stránku, ale vlastně co se týká těch nálezů, ten objekt se neliší od vojenského objektu tohoto typu na tomto území, přičemž ale žádný jiný vojenský objekt z toho období, který jsem tady ukazoval, nemá takový reprezentativní množství nálezů. Tady evidentně se koncentrovali možná i lidé, ale asi i sklady a činnosti a i možná ty vyšší šarže. My dneska to asi chápeme tak, že se nejedná o tábor, ale spíš o velkou opevněnou logistickou a velitelskou bázi, proto nemá ani ten tu průvodoristnou pravidelnost, kterou u ubytování běžného vojska bylo potřeba dodržovat. Ale, a teď vám ukážu něco, co zatím ještě ani nikde zveřejněno nebylo, je to o dost komplikovanější ještě, než je ten příběh doposud. Toto jsem vám zmiňoval, že tady je ten příkop, který vymezuje celý tady to jakoby poloostrov, jako takovým opevněním. Ten příkop je určitě z markovanských válek. Tady máme nějaký 4 kilometry čtverečních, tak nás to vždycky zajímalo, co tam je, proč je ještě jeden příkop, proč nestačilo to opevnění, které je na tom hradisku. A byly jako v literatuře různé úvahy o tom, že protože se tam jako umísťovali zajatci nebo pásla se tam zvířata a podobně, chtěli jsme zjistit, jaké by tam mohly být typy objektů, protože nějaké germánské známe, ty ukážu, ale římské moc ne. Tak jsme dělali v posledních letech ve spolupráci s Římsko-germánskou komisí Německého archeologického ústavu velký geofyzikální průzkum a třeba teď jeden výsledek toho geofyzikálního průzkumu vám ukážu, který úplně zase mění dosavadní obraz a ještě ani to neumíme úplně vyložit. Toto je to návrší toho Mušova, který jsem ukazoval, tady se nalezly ty domy toho Knirse, tady vedle vede to obvodové opevnění. Když se tady podíváte, tak už vidíte, že se tady rýsují nějaké šílenosti v podobě různých čar. Tady toto rovnou můžeme vyloučit, toto je zaniklá středověká ves, která je ohrazená. Nicméně ty další linie, které jsou identifikovatelné, ty nepatří do středověku, ale právě patří do římské éry. Toto je zase ten dlouhý příkop, který jsem před chvíli ukazoval, mušovské upevnění a teď tady se rýsuje nějaké upevnění, které bohužel na geofyzice nelze přečíst, jak se chová k obvodovému opevnění na tom kopci. Nicméně je krásně vidět, že má brány, má dokonce brány typu klavikula, které jsem říkal před chvíli, že jsou poměrně vzácné, ale objevily se v Mušově na pískách. Na dvou stranách vypadá docela pravidelně, na této straně západní očividně nějakým způsobem kopíruje původní nějaké karameno řeky, to znamená, že je přizpůsobeno trošku tvarem té hraně té terasy, takhle vlastně vytváří plochu, teď to z hlavy úplně přesně nevím, ale myslím si, že se bavíme o kolem 80 hektarů. Což je úplná šílenost, to vůbec jako zatím neumíme kam zařadit, co se týká jako hierarchie velikostí římských vojenských jednotek a táborů. Nejde vyloučit, že tady tyto dvojité linie by nějakým způsobem, které známe z dřívějška z geofyzikálních měření na tom samotném kopci, by mohly tím souviset, ale neumíme to zatím doložit.
bez nějakých dalších terénních výzkumů. Takhle vypadá ta plocha, která je tímhle opevněním zahrnutá. Tady je ten dlouhý příkop, tady jsou ty dříve známé linie opevnění na Mušově. Všechny ty linie jsou římské. Všechny, když se ověřovali nějakými sondážemi, jsou římské. Je zcela evidentní, že tady v tomto prostoru prostě ta římská armáda v nějakých jako náhlých vlnách stavila jak divá. Pořád předělávali nějaké upevněné plochy, pořád se mohla měnit i ta celková koncepce toho, co tam má být. Nelze vyloučit, a to už jako to zaznělo i dříve, já jsem spíš se k tomu stavěl skepticky, teď už vzhledem k tomu počtu těch příkopů se zase k tomu docela jako začínám i já klonit, že nelze vyloučit, že tam je i nějaký stavební objekt římský, vojenský už v době před markomanskými válkami, přičemž ještě úplně nejde jednoznačně to ukotvit časově kdy před markomanskými válkami, někdy v prvním, druhém století, a je to teda jako otevřený. Nicméně ta základní interpretace toho bodu v té celkové mapě ta samozřejmě platí. Kousek severně od Mušova, teď jsme probírali, tady toto se nachází Přibice a to je vlastně příklad toho, jak vlastně se můžeme i dívat odlišně na to, co vypovídá objev nějakých táborů. Ty tábory zase známý už z dřívejška z leteckých snímků, v takové velmi specifické poloze, tady je koryto řeky a je tam takový prudký svah nad tím korytem řeky, kde přitom vlastně následuje velká rovná plocha, takže ty tábory by se klidně dali postavit na té rovné terase, přesto někdo se rozhodl část těch táborů postavit dole u řeky. Ten největší tábor, ten je někde nahoře na terase a má zase velikost opravdu počátečního operačního kontingentu, ale vedle se nachází další tábor, takový jako mezní velikosti, který ale z částí je ve svahu. Vidíte tady na těch hnědé, na těch plochách, že to je vlastně jako na zlomu, čím tady je červenější, tím je prudčí ten sráz, dokonce tak, že v 1/3 toho tábora je ten sráz tak prudký, že máte problém na tom stát, na tož postavit nějaký stan nebo něco podobného. Přesto to někdo začlenil do upevněné plochy, takže nějaký smysl to jako pro ně mohlo být. Třeba si umím představit, že tam byly ustájeny zvířata, který bylo jedno, že ten svah a ta louka je takhle nakloněná a pod tím táborem na tom svahu se nachází dole u řeky zase takový maličký tábor o velikosti hektaru, jako byl na Mušově na Pískách, který je otevřený směrem k řece. A tady v tomto případě dokonce umíme doložit, že to opravdu nemělo opevnění na straně řeky, protože tady jsme zkoumali ty konce těch příkopů, takže to trošku jako můžeme od toho odvozit, že možná to tak bylo i v Mušově na Pískách a tak jsme začali přemýšlet nad tím, co by to mohlo být. A v současné době se nejvíc kloníme k tomu, že se jedná o něco, co známe jako v paralelách, nebo paralely nejsou to úplně přesně půdorysné nebo stavební, ale spíš funkčně analogické objekty z počátku 1. století na řece Lippe u lokality Haltern v Německu, kde jsou známy taková kotviště chráněná, která jsou ze strany suchozemské nebo vnitrozemí, že opevněny, ale k řece otevřeny, aby se ty pramice daly vytahovat na břeh. O něco mladší jsou i v Nizozemsku na lokalitě Velsen. Zase vidíte, ten vývoj v zásadě jde o to opevnit to ze strany pevniny a nechat to otevřený na straně řeky. To, že se ty lodě využívaly v době markomanských válek, dosvědčuje i stoup Marka Aurelia. To určite tomu tak bylo i tady v tomto případě. A některé lodě, sice tady od nás neznáme, ale některé analogické lodě, jako třeba tady ta pramice typu Zwammerdam, jsou evidentně vhodné právě i jak na to vytahování na ten břeh, to znamená mají ploché dno, taky mají velkou nosnost, to znamená, že skutečně mohli sloužit na to, aby se po nich převážely ty materiály. A v tom případě si lze představit, že Přibice je vlastně stopa začátku nějakého tažení, kde máme velký tábor s velkým vojenským bojovým kontingentem, pak tábor v tom svahu, který je na to, aby si tam pozbírali zvířata, tažná a tak dále. A máme tam přístav, nebo ta
kotviště, které vlastně sloužilo k tomu, aby se tam vyložil na břeh ten materiál, protože od Přibyc už dál pak nejde jet po řece, už dál potom ty tábory jdou po souši. A to mohly být ty tábory, které vlastně známe nejseverněji, nejvíc severovýchodně na Moravě, Jevičku, Olomouc, Hulin, které zjevně střežily vlastně okraj toho okupovaného území. Úplně kudy chodili ty vojáci nevíme, ale umíme trochu modelovat počítačově ty koridory suchozemské, trochu i ty říční, kam až mohly být splavné. Na těch modelech je i vidět, že trochu nám to kopíruje skutečně ty polohy těch táborů, ale nemáme samozřejmě jako žádné doklady cest vyloženě v terénu. Takhle vypadá dneska i ta kategorizace těch táborů a takhle vypadá ještě jednou ten jejich celkový obraz. Co nevíme, je, kde byly ty bitvy. Oni se museli, já jsem slíbil, že budu mluvit o interakcích s Germány a všimli jste si, že jsem ještě o Germánech neříkal vůbec nic. Protože sice už toho hodně víme, co dělali, nebo kam se dostali a co tam stavěli Římané, ale mnohem hůř se archeologicky identifikuje ten styk, ten kontakt, ta interakce. To je živá věc. A není to, pokud nenajdeme ty mrtvé, což zatím se nám nepodařilo, tak to úplně neumíme doložit. Bitvy, bitevní pole neznáme. Respektive známe ten příběh, který jste si přisvojili, protože zázračný dešť tvrdošíně umístujete na klátské území. Já to neumím ani vyvrátit, ani doložit. Já bych to tady spíš použil v tom slova smyslu, že dokládá ten příběh o tom zázračném dešti, že bitvy byly, že bitvám docházelo, byť si myslím, že Germáni, pokud byli trochu soudní, tak se snažili velkým bitvám se vyhnout a spíš se snažili přepadávat Římany formou nějakých takových těch partizánských útoků na přesunek a podobně, nicméně jako úplně lokalizovat to neumíme. Ještě z té Parka Aurelia nám ukazuje další typ interakce, to je takový ten, kdy prostě přijde ten opravdu drsný římský voják a vypálí vám tu vesnici, že ho pozavraždí muže, odvede ženy, odvede děti. To je dost často se opakující scéna. Zase úplně přímý důkazy pro to nemáme, nicméně tady už dlouho se v oboru diskutuje ta skutečnost, že spousta římských táborů je v plochách, kde předtím byly germánské osady z 2. století a často potom ve 3. století se znovu objevují germánské osady. Takže tam asi došlo k přerušení té kontinuity života ze strany Germánů, buď protože raději utekli, nebo protože je Římané vyhnali. Je pravda, že v terénu nevidíme vyloženě vypálené osady, ale taky je pravda, že ta stavební povaha těch germánských sídlišť není taková, aby se tam nutně museli být jako velké požáry. Ale když se podíváte jenom na tu polou toho samotného Mušova a na ty trojúhelníky, které jsou známá germánská sídliště 2. 3. století v tom místě, tak je vidět, že samozřejmě to byl jeden z řídících prvků toho germánského sídlení, kam šli ty vojáci. To musel být jeden z jejich úkolů, dozorovat ty nejhustěji osídlené komory sídelní, dohlížet na to místní obyvatelstvo. Myslím si, že možná o dost méně vyvražďovat, než to zobrazuje sloup Marka Aurelia. Ten sloup byl, že propaganda trochu taky pro Římany samotné v Římě, ale minimálně dohlížet a nějakým způsobem držet pod kontrolou, ano. A pokud teda hledáme ty interakce, tak na závěr ještě bych ukázal jeden jev, který je úplně v tom úzkém prostoru toho římského okupačního centra kolem hradiska u Mušova. Znovu připomínám ten dlouhý příkop, ty tábory, které to střeží. A tady v té ploše, těch 4 km čtverečních, známe dva germánské archeologické jevy. Jeden je ten takzvaný knížecí hrob Mušova, který byl nalezen zde, a jedno je sídliště Pasolávky u Vodárny. Ten knížecí hrob Mušova je nejstarší germánský hrob druhé poloviny 2. století, v podstatě v celé Evropě. Zcela unikátně svědčí s tím se svou výbavou římskými i germánskými nálezy o mimořádném postavení těch, kteří tam byli pohřbeni. Oni byli bohužel, ten hrob byl bohužel výkladem
vykraden ještě někdy ve starověku, takže úplně neumíme všechny detaily rekonstruovat, přesto i z toho jenom, co tam zůstalo po důkladném vyloupení, což je zhruba 200 předmětů značné hodnoty, tak vidíme, že se jedná o něco naprosto unikátního, mimořádného. Mezi těmi mimořádnými nálezy je i tady tento bronzový kotel, na kterém jsou připevněny bysty 4 germánských vznešených nebo vážených mužů. Trochu dokonce jsou jakoby odlišné, zájemně se lišící, takže asi bychom tomu neřekli portréty, ale je to nějaká míra individualizace, klidně i v tom může být vidět a zcela určitě se nejedná o standardní sériovou výrobu, ta kotel jo, ale ty bysty ne, to určitě vzniklo v nějaké špičkové římské dílně na něčí konkrétní objednávku. Krom toho samozřejmě v tom hrobě je spousta dokladů římského skla, z římských stříbrných nádob, ale i třeba germánských stříbrných picích rohů, což je taky symbol společenského postavení. Excelentními symboly společenského postavení Germánů jsou opasky, toto jsou nejhonosnější opaskové soupravy, které v tom hrobě známe, je jich tam rekonstruovatelných, myslím 7, a to ten hrob byl vykraden a nejsou tam prakticky těla, takže zcela určitě část těch opasků, která minimálně ty, které byly na těch tělech, byly vykradeny. Jsou tam takový nálezy, jako je tady tento listovitý hrot kopí, to jsou fotky jako z jedné a z druhé strany, nejsou to 2 předměty, na kterých jsou nějak stříbrně inkrustovány nějaké magické znaky. Ten hrot je asi takhle jako půl metru dlouhý, to určitě není bojový hrot, určitě je to spíš nějaký zase symbol, odznak, žezlo, řekněme v úvozovkách, vládce, spousty ostruh a podobně. Ten hrob byl objeven v roce 88, zhruba o 15 let později jsme potom na etapy prozkoumávali jedno to sídliště, to Pasolávky u vodárny, asi 300 až 500 metrů od toho hrobu, kde zase se objevil velký nadzemní halový objekt, který je jako ve starší době římské zcela vzácné, tady v tom našem kontextu známe je ze severogermánského prostředí nikoliv. Tady to sídliště má dost odlišnou půdorysnou strukturu od toho, co známe běžně na germánských sídlištích. Jsou tam sice ty takzvané polozemnice, ale vedle té velké halové stavby dominují zejména nadzemní sýpky, stojící na 4, 6, 9 kůlech. I v těch nálezech je velmi vzácný, velmi specifický to sídliště, protože ty polozemnice jsou plné nálezů neobvyklé povahy. Jsou tam zejména římské předměty, jako třeba tady tato kování vozů nebo tyto fragmenty římské výstroje a výzbroje, které běžně se jako importní zboží nedostávaly ke Germánům. Není to obchodní zboží, o kterém jsme mluvili na začátku. Zároveň třeba v jedné polozemnici zůstaly pravděpodobně opřeny 4 štíty germánské, které z nich už dneska se dochovaly, že jenom ty puklice, ty železné středové části, to znamená, že vlastně to je taky jako něco, co běžně na těch germánských sídlištích nevidíme. V různých běžných sídlištních jamách jsme našli fragmenty pancířů, fragmenty ale třeba i žernovů z některých těch vulkanických vybřelin, které se na naše území běžně neimportovaly a spíš jsou typické pro Římany, pro římské vojenské prostředí. Na dně jedné takové kulaté jámy vedle nějaké kamenné desky a žernovů a fragmentů řady žernovů se našel celý ten kus toho kroužkového pancíře poskládaný na zem. Zároveň na tom sídlišti je spousta dokladů metalurgické výroby, hutnění železa, tavba železa, slévařský objekt, ve kterém kolem ohniště bylo vyloženo římskými cihlami a podle nalezených forem se tam odlévaly zejména spony. Co se týká ještě, to nemám k tomu slide, ale v těch slípkách, tam, kde máme archeobotanické nálezy, tak to naznačuje, že téměř výhradně se tam skladoval ječmen, to znamená, že část toho sídliště určitě nefungovala jako běžný standardní životní prostor, ale možná i jako skladiště pro nějaké velké objemy zásob a podobně. A časově oni se scházejí tak, že to sídliště zhruba existovalo
v druhé polovině druhého, možná s přesahem do počátku 3. století. Ten královský hrob, nebo knížecí hrob, ten byl uložen někdy do země někdy v letech, můžeme připustit třeba i jako 160, 165, ale spíš tak se jeví jako v době markomanských válek nebo krátce po nich. To znamená, že v těch dobách, kdy kousek vedle na kopci byli ty Římané. A kdy celé to území bylo nějakým způsobem jako vyjmuto z okolního toho germánského sídelního území, kdy celé to území bylo vlastně deklarativně jako vnímáno jako římské území. Z toho je jako dosti pravděpodobně odvoditelné, že vlastně tady v těchto objektech vidíme stopy těch Germánů, kterým přítomnost Římanů neublížila. Naopak možná oni byli ty, kteří stáli na straně Římanů. Sice k markovanským válkám samotným nebo během markovanských válek takovou zmínku nemáme, nicméně předvečer markovanských válek jedna literární zmínka zmiňuje, že část Markovanů nebo Germánů se dožadovala Římanů, aby se jich zastali nebo aby je dokonce puštili do římské říše. Vidíme i třeba na sloupu Marka Aurelia krásnou scénu, kdy Marcus Aurelius někde v nějakém tom polním opevnění, zase upozorňuji na schematičnost celého toho vyobrazení, ale jsou tam stany, jsou tam nějaké polní typy fortifikací, uzavírá s nějakými germánskými náčelníky nějaké dohody. Ta gesta, co vidíte, co dělá ten Germán, to je gesto zobrazující uzavření dohody. Není to vyloženě nutně porobení, je to ale uzavření nějaké dohody. Když se vezmeme specifičnost tady tohoto kotle, jakožto třeba představitelného daru, tak na úrovni takového interpretativního příběhu klidně si můžeme jich představit, že nějaký takovýhle typ dohody mohl být strzen předáním třeba podobného kotle nebo podobného daru některému z těch náčelníků. Já nechci říkat, že to je ten náčelník, který je v tom hrobě, to my nic takového neumíme doložit archeologicky, ale myslím si, že obdobné příběhy se dají vyčíst jak z tohohle, tak třeba i z té archeologické situace. A vlastně tady ty vztahy, které vidíme mezi Germány a Římany, zejména tam v nejbližším tom regionu toho Bušova a toho opevnění, jsou docela silným argumentem vedle toho, co jsem povídal třeba o stavebních kvalitách těch táborů, protože tady ta tvrzení, že císař Marcus Aurelius možná opravdu chtěl zřídit nějaké nové provincie a že možná opravdu nebyl daleko k tomu, aby ty nové provincie zřídil. To znamená, že vojensky se dostal do stavu, kdy by ty provincie už pomalu mohl začít připravovat, nebýt jeho náhlé smrti, takže na základě těch archeologických nálezů se nejspíš dají i doložit. Tak, to je asi všechno, co jsem chtěl povědět. Děkuji vám za pozornost. Ďakujeme za úžasnú pútavú prednášku a teraz nastáva čas na vaše otázky. Myslím, že podnetov bude asi docela dosť, takže nech sa páči. Ja už som to bol tak troška mimo, ale bol tam Marcus Aurelius v Carnuntu. Aké veľké? Koľko obyvateľov to malo? Carnuntu? Ježiš, tak to úplně tak jako nejsem specialista, ale myslím si, že u těchto měst se odhaduje ten počet obyvatel někde na úrovni 20-25 tisíc lidí. Ono to asi bude i jako různé v různých fázích. Tady v tom období markovanských válek, já bych řekl, že to tak je racionální, 20-25 tisíc obyvatel. Jsou i města taková jako Savária a podobně, u kterých se předpokládá, že třeba jenom 6-8 tisíc. Carnuntum bylo jako hlavní město, byla tam legie, byl tam místodržitelský palác a tak si myslím, že tohle je tak představitelný. Áno, nech sa páči. Keď zomrel rímsky vojak mimo hranic teda to hore, čo sa s jeho telom stalo? Tak jsem se těšil na tuto otázku. to se každý ptá a ptá se jako, že kde jsou potom ty mrtví. Protože přece někteří museli umřít. Nevím.
Nevím, jako jediná v té době se spalovalo. To nedělá archeologům situaci jednodušší. Jo. Známe asi 6 hrobů tady ze slovenské lokality Radvaň nad Dunajom, u kterých lze velmi solidně předpokládat, že se jedná o římské vojáky spopelněné a vložené do urny. Kde dostali do urny de facto jeden nějaký předmět, který odkazuje k těm kovovým nálezům, co jsem já ukazoval, třeba kování opasku nebo nějaký závěsek. Ty žárové hroby, ať už germánské nebo třeba i římské, dneska zcela určitě nacházíme jenom ve zlomku procent toho, co tenkrát byly do země uloženy, protože oni nebyly uloženy příliš hluboko a jsou často rozohrány. Pokud dneska najdeme někde nějaký takový typ kování a nenese to úplně exaktně stopy po sekundárním přepálení, tak spíš máme tendenci nakreslit na mapu jako stopu přítomnosti vojáka, nikoliv uložení jako do země. Ale to najdeme na povrchu, najdeme to třeba pomocí detektoru kovu. Jo? To znamená, že jako nevylučuju, že někde jsou v ornici v uvozovkách rozpuštěny nějaké žárové hroby vojáků, ale to zatím nedokážeme identifikovat. Neměly by být pohřbeny uvnitř hradeb. Jo? Nelze vůbec vyloučit ani to, že v určitých situacích mohly být třeba i jako převezeny na to provinciální území, byť to je jako epidemiologicky trochu riskantní. Na Mušově byla nalezena jedna kostra, což teda už jako samo o sobě naznačuje, že asi se nebude jednat o standardní rituální pohřeb, protože se spalovalo. Jedna kostra pohozená do jedné jámy, která podle genetických a dalších přírodovědných analýz patřila nějakému 25letému muži od někud ze severního Balkánu, což by se dalo jako docela dobře jako vyložit, že to mohl být někdo, kdo tam přišel spolu s římským vojskem. Do té jámy byl pohozen, nebyl pohřben, byl pohozen a určitě neměl na sobě nic jiného neorganického než jednu spodu. To znamená, že mohl mít tuniku a na to nepotřebujete žádné kovy a na tom třeba plášť. A plášť měl seknutou jako na rameni spodou. Ale to není jako vlastně to, co by nám systémově vysvětlovalo, kam se dostali ty mrtví. Takže nevím. Dlouze jsem odpověděl, mohl jsem jedným slovem, ale tak, no. Ještě doplňující otázku. Nachádzajú sa na tých táboroch aj nejaké nálezy, ako v podstate ľahko nájditeľné, alebo sú to proste nálezy, ktoré fakt, že iba ide tu tam, alebo musí sa urobiť tá sondáž, aby sa niečo našlo? No, ztrátové nálezy jsou často ty, které nás přivedou k tomu místu, že by tam mohl být tábor. Třeba ten příklad Drnholce, který jsem ukazoval, ten dlouho máme trošku odlišné ty podmínky v té České republice. My tam institucionálně spolupracujeme s dobrovolnými takzvanými detektoráři nebo hledači, který jako samozřejmě musí naplňovat nějaká kritéria, aby mohli být našimi spolupracovníky a oni některé tyto polohy, když jsou zemědělsky obdělávány, tak dozorují. A dlouho jsme u toho Drnholce byli si jistí, že to je plocha germánského sídliště. Až pak v nějakém roce se mezi těmi ztrátovými nálezy objevily i typické součástí výzbroje. Já jsem tady ukazoval na tom slajdu jako 2 kusy z toho, které běžně na germánských sídlištích nenacházíme. A ty nás jako upozornili na to, že tam může být i něco zajímavého. My se samozřejmě pak na to díváme v těch geoinformačních systémech i na mapách, jako kde to je, jaká to je poloha, zda to vůbec dává smysl, aby tam mohl být tábor. A protože se to tak jevilo, tak jsme tam šli a udělali jsme pak to geofyzikální měření. Co se týká samotných terénních výzkumů, které už potom děláme samozřejmě ve vlastním režii, jako režii toho archeologického ústavu, tak základní problém je, že dneska u takovýchhle typů objektů nikde se nedochovalo to takzvané pochozí nivo. Vy nemáte možnost odsundat třeba ornici a pak ještě nějaký sediment a říct, a jo, toto je ta úroveň, na které chodili tenkrát. Protože to je rozoraný.
To znamená, toto kdyby bylo, tak by sam pravděpodobně minimálně třeba ty hřebíčky z těch bod by tam byly, jako protože ty odpadávaly běžně. Takže ty nálezy buď musely být vědomě vyhozeny do něčeho, co mělo větší hloubku a tam bylo zachováno, nebo náhodně se tam dostat. Takže tam už pak je potřeba mít kliků a občas ji máme, že jo. My jsme ty náholenice, které jsem ukazoval na Mušově, našli tak, že je tam linie, já nevím, 800 metrů dlouhá linie příkopů a tak jsme uvažovali s kolegou, kde bychom mohli udělat ten metr široký řez, aby jsme si uvěřili, že to je římský příkop. A kolega říká, hele, já nebudu tahat to kolečko pořád 50 metrů od auta, udělejme to tady, tak jsme to udělali tady a zrovna to tam bylo. Jo? Já jsem si jistý, že na dalších 799 metrech není nutně nic v tom příkopu, jo? Že to už je pak trošku jako prvek náhody. Toto majú výhodu tí Briti, kde sa neorie, hej? Jasne. Napríklad, tam je tá ideálna situácia, kde takáto vec môže stať. Majú pasienky, proste. Akože na to, lebo oni tam majú akože polia. Takže áno, ale časť tých, čo kolega ukazoval, časť tých táborov je vlastne naozaj na miestach, kde možno od doby rímskej neprebiehala poľnohospodárska činnosť a tým pádom je šanca, že tá pochodková úroveň z tej doby rímskej je vlastne zachovaná. A tam vlastně jako procházkou po poli spočítáte, kolik tam bylo příkopu, že jo? Tam nepotřebujete ani měřit, protože jdete takhle jako ještě po těch náspech, že jo? Dobre, ďalšia otázka. Áno, nech sa páči. Ja som sa chcel spýtať na ten druhý typ brány, na ten Klavikula. že ako vyzeralo to mniecho ubehlo počas prednášky, ako sa líšila od tej druhej brány. Titulum je, že vlastně vede linie příkopu, v místě, kde se vstupuje, většinou tak o šířce 11 až 15 metrů, je ten příkop přerušen, to znamená, že se nekope dál, zůstává ten terén otevřený, ale v té šíři toho přerušení se zhruba o 10 až 15 metrů víc vysunutě se vykope ta rovná linie. To znamená, že nutí příchozího chodit takovýhle oblouk, aby se dostal, aby nemohl přímo vpadnout do toho přerušení. On to přerušení nemusela nutně být žádná už masivnější konstrukce obrana, určitě tam byly nějaký půly, takové ty nadzemní, ale nemuselo to být už brána nutně. A ta klavikula je tak, že jdou ty obě strany toho příkopu a na jednom konci se to takhle zatáhne. A vlastně toho příchozího zase nutí jít cestou, kde je víc ranitelný z vícero stran, ale tentokrát tím, že jde vlastně tady do toho, ono to trošku podobný je jako v laténu, jsou ty klešťovité brány, že vlastně vytváří to nějaký minimálně a nějaký racionálně dlouhý prostor, ve kterém je dopadnutelný z obou stran vlastně těmi obránci. Vlastne sa nemôže rozvinúť do šírky, ale je viazaný tými stenami, takže je na husto. A keď je tlak, tak sa väčšinou dochádza. Ďakujem. Áno, nech sa páči, pani vzadu. Prosím vás, v tom nemocničnom objekte sa niečo našlo, alebo nejaké štruktúry, alebo nejaké nálezy? V čem? Já jsem V tom nemocničnom, v tej plnej nemocnici? Ne, ale toto opravdu jako jsou úplná dna těch základových žlabů, to znamená, že těch rých, ve kterých stály ty stěny, ale ty podzemní části, takže tam bohužel ne, tam nebylo možné. Tam jako jako by to víme, že ta archeologie měla přece jenom v těch 70. 80. letech trošku jiné zákonné možnosti a podmínky a tam zjevně tenkrát neproběhl záchranný výzkum v momentě, kdy se ten terén splaníroval. A my se původně ani si nemysleli, že tam ještě bude co dozorovat v rámci toho nového stavebního počinu. A naštěstí teda to bylo, ale skutečně někde to bylo jenom třeba jako pár centimetrů hluboký. To znamená, že to byla místa, kam opět nález nebo předmět by se dostal jedině za předpokladu, že ho někdo v momentě, kdy kopal tu rýhu, jakože by ztratil. Že jo. Ale ta interpretace nemocnice se neopírá o nález, ale ten půdorys je standardizovaný. On je nějakých 15-16 vojenských nemocnic tohoto půdorysu je známo jako z Římské říše. Ďalšia otázka, áno, nech sa páči. Je známe, akým spôsobom Germani prekročili Dunaj? Či sa plavili alebo brodili? No, já nevím, jestli jako to jde brodit. Údajne boli brody na No, ono, jakože jo, je to vidět ještě jako na nějakých
starších vyobrazeních v Bratislavě, že jsou takové ty ostrůvky, že jo. To znamená, že je to trochu brodění, trochu možná přeplavení, není to asi, že jo, tak rychlá řeka, jako je teď, protože to vytváří ta regulace a je sice širší, ale je v tom více těch dun, více těch poloh. Víme určitě, že po zamrzlých jako přepadávali, že jo, to jsou potom myslím, z Karakalovské jsou, že jo, nebo Komodovské, teď nevím, ty nápisy, ty se sice týkají oblasti Intercizi, to je dnešní Dunavůj Vároš, to znamená, že té hranice odbrácené jako k Sarmatům, kde jako jsou nápisy, že proti lotrům, tam se používá ten výraz latrum, kvůli, že jo, jakože proti těm lotrům, co přepadávají jako přes zamrzlou řeku, že se staví jako nějaké dozorovací věže a tak, ale úplně já si myslím, že úplně klidně tak, ale mohli naskočit i na nějaké vody nebo čluny nebo tak. Tak ja možno len doplním takú otázku, doplnkovú odpoveď. Ono, tie markománske vojny treba chápať tak, že vlastne tie germánske kmene sa niekoľko rokov pripravovali, že udrú na tú rímsku ríšu, lebo oni si uvedomovali, že to je obrovská sila. Takže práve preto potom Rímania vynakladali takéto obrovské náklady a kontingenty armád, aby sa s tým vlastne nejakým spôsobom vysporiadali. Takže Ja som v podstate narážal na to, že tie smery tých markovánskych úderov boli vyznačené v tých smeroch, kde boli vlastne tie rímske legie umiestnené, že či to bolo Brigetio, alebo proste ďalšie... Ono to bylo trošku schematické, to nebylo jakože rekonstruovaný úplně směr. My víme, že po té Jantarové cestě na té římské straně pak dokázali proniknout do té severní Itálie. Oni se jinak jako, oni vlastně v zásadě neútočili na ty tábory. A možná dokonce bych řekl, že ty markovánské války jsou prvním takovým důkazem toho, že to, co my si tolik ceníme, jako nebo tolik se nám líbí, ten takzvaný limes, taková ta soustava těch pevností, ona vojensky úplně není funkční. V momentě, že se ocitáte pod tlakem, tak zjistíte, že to není. Vypadá to pěkně, jo, máte každou chvíli jednotku, dokud zejména ty pomocné jednotky slouží pro to, aby kontrolovali obchodní tok zboží, vybrali cla, vybrali poplatky a tak dále, tak je to dobrý. Ale vlastně na těch markovánských válkách bylo vidět, že jak se dostali za tu linii, tak prakticky po dlážděných cestách bez nějaké vojenské posádky bylo možno poměrně hluboko pronikat. Oni právě naopak neútočili určitě jako na legie, spíš plenili ty vily, kde bylo možné něco ukrást. No. podobne ako v druhej svetovej Mažinotová línia v podstate nemala žiadny význam. A druhá vec, možno len taká otázka o Germánoch je známe, že nestávali opevnené sídla, ale zároveň asi nevedeli veľmi dobíjať opevnenia. Čiže oni sa radšej asi vyhli priamým tým stretom, čo si vlastne ty spomínal. Čiže... No teda v princípe teda, že to opevnenie, to rímske bolo dostatočne husté, keď sa vedí, že tu máte Gerulatu, nedaleko bolo Karlanton, že tie posadky v tom čase neboli, ja neviem, naozaj buď rozptýlené, alebo porazené, alebo... No, tak jednak ty posádky neměly plný stav, kvůli tomu, že byly ty párské války a pak ta epidemie. A standardně, když se neváčilo, tak úplně neudržovali všechny posádky v plném stavu. To jsou takové tabulkové ty stavy, že jo, jako 6 000 je legie a tak, ale to málo kdy to mělo jakože skutečně i tolik. Jednak jako je to otázka samozřejmě, jak ničivě vypadaly ty útoky. Tak ten úplně první útok, ten neměla jednotka v Araboně, že v dnešním Dioru neměla problém prakticky jako poměrně záhy obrátit. Pak se odehrálo nějaké jednání v Carnuntu a myslím si, že tam trošku možná sehrála roli ta namyšlenost Římanů, že si mysleli, že to je vyřešený, že prostě jim řekli, hele, my vás na Germánii teď chránit nebudeme, běžte zpátky, budeme dělat business as usual, jako že budeme pokračovat v těch stazích jako do posud. Jo? A oni, ty Římané, úplně neuměli nahlédnout, že na tyto Germánie je vyvíjen nějaký tlak od severu, který jako asi souvisí s nějakými klimatickými, zhoršením klimatických podmínek a podobně. A možná i jako tlak vlastně na ty náčelníky, kteří vlastně
jsou vystaveny k tomu, aby byli úspěšní, aby jako dosáhli nějakých kořistí, nějakého úspěchu, jinak by mohli být velmi snadno vyměněny někým jiným, kdo od někud jinut přichází. A takže prostě to trochu podcenili. A ta linie, jako to skutečně není úplně dobrý obranný systém. Oni nedokázali ani ty obranné systémy, které byly lineární podropovou, to znamená ne na řece, že ten hornogermánsko-récký limes, prakticky vlastně ono to je demarkační linie, to není jako vojenský bod určený k vojenskému bránění. Tam je to dokonce velmi zřetelné, že ty jednotky, které jsou schopny boje, jsou všechny stažený trošku. A ta hranice je signální soustava, která dává jako vlastně povel k těm bojeschopným jednotkám, aby se někam přesunuli a tam aktivně zasáhli. A taky jako ta tradice toho, jsem říkal, že jo, ještě Antoninus Pius Sekasátí, že tady Kládum dá toho krále, že to je prostě dobrý, že to je jako, to jsou už prakticky asi naši smluvní partneři. Jo, to spojenci, jo, nečekáte, že? Áno, Vlado. Využívali. Mohlo dodať, že... Pardon. Nie, že by sa mohlo dodať, že u prahraničí markománskych vojen sa niekedy uvádza, že bolo sťahovanie blotov. To znamená pohyby germánske ďaleko na severe, na území dnešného Polska, ktorí vlastne tlačili, vyvíjali tlak na týchto Germánov. A vlastne to, že sa markománske vojny volajú markománsky, no tak to je preto, lebo tí Rímania poznali tých Markománov. Oni tie národy, ktoré boli ďaleko na tom severe, veľmi nepoznali. Jo. A tady trošku je i vidět v těch nálezech germánských, to bychom asi dneska už se utopili v detailech, ale trochu je vidět už v těch nálezech germánských někdy od poloviny, nebo možná už i lehce před polovinou 2. století, že se sem infiltrují nějaké prvky, které můžou být jakože jsou to fyzicky nositelé nějakých těch kulturních tradic někde ze severovýchodních oblastí, nebo minimálně se intenzivní ten kontakt. A ten tlak, to jsem právě myslel tím před chvílí tím náčelníkem, není potřeba ani nutně představovat tak, že za námi stojí všichni ozbrojení Góti a ženou nás odzadu a tudíž my musíme, ale ty náčelníci jako vlastně takhle padl Barobu. To stačí, aby přišel nějaký jiný a řekl, hele, buď se pustíš do boje, nebo my tě sundáme a nahradíme. Jo? A takhle se během roku, 2 let se de facto 3 náčelníci vystřídali, že jo? Protože to náčelnictví není dědictví království. To je založené na tom, že vás ty vaši družiníci a ty vaši bojovníci uznají. Uznávají za to, že něčeho jste dosáhli nebo něco pro ně získáváte. A když tlačí se sem z východu germánské bojechtivé skupiny a začnou působit na vaše družiníky a říkat, a proč tady sedíte, proč už nejdeme do té římské říše, tam je to bohatství, tam potřebujeme jít, no a náš náčelník má s nima dobré vztahy. Tak co, tak ho sundáme a půjdeme tam bez něj. Že jo, tak jo, teď to trošku vědomě zjednodušuju nebo vulgarizuju, ale vlastně nějaký takovýhle prvek jakoby toho lavinovitě vytvářeného tlaku na ně musel být jako vyvíjen. Jinak jako na základě archoického materiálu nic nenasvědčuje tomu, že by Markovani nebo Pádi měli zapotřebí jako vpadnout do římské říše. Tam ty vztahy asi byly poměrně solidní opravdu. Ja ale možno doplním, keď robím dobu laténsku a Cézarové výboje v Galii, tak tam ste mali kmene, ktoré boli istým spôsobom romanizované, to znamená, už boli takí nejakí bojovníci, ale zase ste mali kmene, ktoré sa snažili nepríjmať proste, ako Nerviovia, rímske, povedzme, luxusný tovar, práve preto, aby neboli nejakým spôsobom oslabení v boji. A toto sa kľudne mohlo stať, že tí Markovani mohli byť už takí nejakí na poli kúpení a časť tej populácie mohla byť práve taká, povedzme, mierne nespokojná a možno ten impuls od tých naozajstných barbarov, možno výbojnejších, aj takýmto spôsobom ako zapôsobili. No. Naozaj tam tí germánsky náčelníci, ich vlastne postavenie sa odvíjalo aj od úspechov v boji. On nepovedal, že dopredu, ale za mnou. Keď to bol nejaký zbabelec, no tak jeho nebudú nasledovať. Čiže ono tá moc tých germánskych, povedzme, náčelníkov asi bola dosť vratká. No, tady v této fázi to jsou trošku jako takový warlords, že jo, takový jako ti, kteří prostě skutečně musí neustále prokazovat skrze nějaký úspěchy, že prostě stojí jako za to, aby mohli stát v čele. Dobre, ešte sú nejaké otázky z pléna? Áno, nech sa páči. Ja som sa chcel opýtať ohľadom toho veľkého množstva nálezov na tom veľkom úsilení, čo ste hovorili o tom Mikuláš. Že
veľké množstvo názov väčšinou teda indikuje to, že sa to miesto muselo rýchlo opustiť. Ale to neznamená teraz, že sa našli veľké množstvo názov, že to miesto jednoducho museli evakuovať relatívne rýchlo. To jako je vysoce pravděpodobný, že se to muselo opustit poměrně rychlo. Ono to, jakože vlastně i ty literární prameny říkají, že Commodus docela záhy, jako téměř z ničeho nic, jakože ukončil ty boje. Ty zmiňoval na začátku film Gladiátor, že to je vlastně začátek filmu Gladiátor je konec našeho příběhu, že vlastně Marcus Aurelius umírá a přijde a zlí jazykové římští a díky nimi hollywoodští filmaři samozřejmě tvrdí, že to kvůli tomu, že Commodus chtěl jenom zábavu a hry a divadlo. Ono to mohlo zatím být i třeba čistě jenom to, že jeho poradci řekli, hele, tady pálíme peníze, pojďme pryč, je to jako strašně nákladný a složitě udržitelný a vydali povel. Jako pryč, není dál podpora, nebude dál zabezpečeno zásobování, to, co je potřeba spalte, co není potřeba, to sebou jako neberte a odcházíme. Jo, to určitě jako něco takového se odehrát mohlo. Klidně se mohlo stát, že část těch objektů i někdo zapálil, jo, jako při tom odchodu. Dobre, posledná otázka. A je? Takže nie, ďakujem za otázku. Dobre, tak posledná naozaj. Vždy to funguje totiž, to hej, posledná. Nezachytil, ale na začiatku Markomanie, názov Markomanie, že tam to R. Z čoho je to odvodené? Alebo je to fakt, že viem, že tam je nejaká polemika ohľadne toho názvu, že je pôvod. To nevím, to se přiznám, že ale nejsem Hraniční úplně... body se to interpretuje. No ano, jakože hraničáři, ale jako periferní, jako nějaký, to se předpokládá, že ještě vlastně souvisí s tím závěrem prvního století před naším letopočtem někde, ale čeho hranice a tak to jakože úplně není ani zřejmé. A já myslím, že lingvisticky tam není nějak jako zásadně zpochybněno, že by to bylo jako korektní, nevím, to se přiznám, že nevím. Dobre, nech sa páči, ešte tam. Či to náhodou nemôže byť, že ten Marcus Aurelius tak sa vytvorí provincia a pomenoval ju po sebe, ako Markomania. Špekulácie. To nevím. Asi ne, ale... Dobre, ešte raz ďakujem. Ak môžem, ďakujeme za účasť.